Jsem moc rád, že jste přišli na slavnostní otevření. Rád bych panu starostovi předal šek na 400 000 korun. Snad se vám to bude líbit. A děkuju. První myšlenka postavit dům s pečovatelskou službou nebo dům pro seniory vznikla už před takovými 8 lety. Záměrem bylo sestěhovat seniory do jednoho centra, kde se o ně nějakým způsobem budeme moct lépe postarat, víc jim pomoct v tom stáří. Původně náš projekt obsahoval 23 bytů, kuchyň, jídelnu, knihovnu, ordinaci doktora, poštu. Ale protože jsme nedostali dotaci v té výši, v které jsme potřebovali, tak jsme museli ten záměr zmenšit. Stavba byla zahájena v září 2011. Začalo se demolicí sousedního domu, číslo popisné 4. Potom se dělali podzemní podlaží, sklepy. Stavba trvala ještě celý rok 2012 a na začátku roku 2013 se dodělávaly poslední úpravy vnitřních prostorů. Celá stavba vyšla na bezmála 20 milionů korun, včetně vnitřního vybavení. 5 milionů byla výše dotace z Ministerstva pro místní rozvoj. 400 tisíc jsme dostali od Vršanské uhelné na vybavení obou lékařských ordinací. Ostatní prostředky byly hrazeny z rozpočtu obce. V květnu 2013 potom byl provoz, nebo byl dům slavnostně otevřen. Dneska se vracíme po roce znova k nám do pečovatelského domu. Dům už si žije svým běžným životem. Po tom roce se všechny ty počáteční problémy podařilo nějakým způsobem doladit
a věřím, že seniori jsou tady spokojení. Já jsem v důchodu a mě je 84 let, takže nedělám nic. No takhle si uklidím, uvařím, no a potom tak se sejdeme, my tam jdeme dolů, se posloucháme televize, no a co jiného. Jsem spokojená, tady nám nikdo nenadává a nikdo se nešklebí, no takže tady máme svatý pokoj, no. Já toho nelitu, že jsem se sem odstěhovala. Dům žije, protože jenom už to, že tady je pobočka pošty, znamená, že ty lidi sem přichází prakticky denně, chodí sem do knihovny a jsme hrozně rádi za to, že tady můžeme mít ordinaci pro děti a i to, že tady je ordinace pro dospělí. Je pro ten dům dobře, je to takový centrum té vesnice. Že náš dům s pečovatelskou službou není jenom o péči pro seniory, ale stal se přirozeným centrem vesnice a ještě určitě dlouho bude.